And pondělí ty tolí čele, úterý jde za ním směle. Středa čeká v pozadí, až i čtvrtek na hlavní. Pátek te až víkend chystá, sobota je potom jistá. A na závěr neděle ukončí se veselo. Páni kluci jsou tu k tomu, aby svět byl veselý. Vystartují ráno z domu, jako když je vystřelí. Nevydrží chvíli v klidu, píšou na kdo, co je. Prozkoumejí Antarktidu, promění se kovboje. Na potoce staví jezilo bílby a porvaně. Vymýšlejí vynálezy, chytí hvězdu do dlaně. Neleknou se blesku hromu, nevadí mraz a led. Páni kluci jsou tu k tomu, aby se svět točil vpřed. Jenom dopředu vystup. Tak, a můžeš. Sova, když si lehneš? Sova, když se lehneš na polštář, no si letí bílá tvář. Poletí se jako luna, stromu sedá na korunách. Myše nikdy neslyší, jsou ze všech nejtiší. Abecedu. Ještě nedovedu abecedu, učím se znát písmenka. Ty jako tatínek, ne jako maminka, tiskací a taky psací, že nám ale dají práci. Ještě stojí za zmínku, skáču nad i pod linku. Podzim. Podzim. Nahlas hezky. Podzim. Zalezli brouci do kapradí a spí už ve své postýlce. Jenom jeden trávou pádí ve své strakaté košilce. Zema mu fouká na kolínky, dešti se může utopit. Kam tak běží pro polínka, aby si mohl zatopit. Hle, také kamarádi malému běží na pomoc, někdo tam šeptá ve kapraji dobrou noc. Honzi, otoč se a Dominik na hlas. Pomocníčci. Hlouši do práce, pomáhejte mamince. Ty udělej polínka a ty roztop kamínka. Ty udělej kašičku, ty dej na stůl lázičku. Ty malý se dívej a pěkně nám zpívej. Mravenci ve smrkovém háji, kde nikdo nekřičí. Mravenci tam mají, domeček zjedličí. Všichni pilně pracují, každý něco nese, domeček si budují, chtějí bydlet v lese. A kdyby s tím lesem šel, pěkně potichoučku, určitě bys uviděl mravenečky v loučku.